podcastu Dialogy v podkroví a mým dnešním hostem je Lil Grippy. Zdravím vás, já jsem Lil Grippy a těším se na tenhle podcast. Já tě tady vítám. Musím říct, že tě tady vítám po roce a je to asi rok a jeden měsíc. Už je tady něco takového. U mě byl. A to mi taky přišlo zajímavý si tě sem takhle znovu pozvat, protože ty jsi byl úplně můj první host, když tenhle podcast začínal. A bylo to docela zábavný, protože jsem měl jeden mikrofon a prázdnou místnost. Byl jsi z toho asi... Ale jakoby... na tu dobu jsem vůbec nevnímal, že by to bylo nějak špatný, takže... No a to musím taky zmínit, že díky tobě mám akustickou pěnu tady. Shoutout Lil Grippy. Tady Lil Grippy, sponsor pořadu. Já jsem rád, že jsi mi to takhle poskytnul. A navíc další věc, proč jsem si tě pozval znovu. Když jsi tady byl poprvé, tak jsi byl na úplném začátku kariéry. Teďka už uběhl rok. A neskutečně se posunul úplně jinam. A v mnoha věcech, i co se týče chování na sociálních sítích... To je, myslím, že na ta nejvíc hlavní věc, co se změnila za ten rok. No, tak pro ty, co tě neznají, tak Lil Grippy, rapper, hudební producent... Přesně tak. Skladatel. V minulosti emo rapper, teď spíš už jako poprep, protože už nejsem sad boy a jsem za to rád, že moje přítelkyně mě to vlastně vysvobodila. Já jsem fakt jako do té doby jsem byl furt totálně, jsem se utápil v depresi a v takových věcech a co se týče momentálního vztahu, tak moc ti děkuju, Verčo, pokud se na to koukáš. Já myslím, že se na to určitě kouká. No, to uvidíš, dřív než to vyjde. Možná, když ti to pošlu. Nicméně, já jsem rád, že jsi přišel. Jakou jsi měl cestu? Hele, cesta byla v pořádku. Cestou jsem objevil 5Gčko, což musím teda fakt doporučit. Jak to říct? Jablko Phone 12, okej. Okay. A musím říct, že fakt jako to 5Gčko se vyplatí, protože oproti normálnímu 4Gčku je to jako... takhle posun, jakože fakt strašně moc. A mám pro tebe tady, jako, nechci tomu říkat dárek, je to spíš taková jako... taková věcička. Dostanu dárek, úžasný. Teď jsem uzavřel spolupráci se značkou Bomba a chtěl bych ti tady věnovat takhle dvě bombičky. Hele, já bych zase vypadal totální degeš v tom podcastu, takže tady máš i tu třetí. Ne, úplně v pohodě. Tak si to dáme spolu, tak si dej jednu. Okay. A já si dám druhou, jakou mi doporučíš? Hele, asi tohle je normální energiťák, ten žlutý je normální prostě energetický drink, jako máš třeba Red Bull a tak, chutná to prostě stejně jako všechny energiťáky. A to modrý, si nedokážu troufnout říct, co to je za příchuť, ale ta modrá fakt jako je dobrá, to je jedna z nejlepších podle mě jako. Tak já zkusím tu modrou. Tuhle si schovám na pozdějc. Měl jsem všechny a ta modrá jako fakt podle mě v pohodě. Jsou v tom bublinky. Díky moc. Zdravím. Jsou v tom bublinky. Aha. Hele, už nám to vydejka. Hele, a je to krásný modrý. Je to krásný modrý. A mě to třeba osobně jako fakt chutná, protože ráno, když vstávám v 6 do školy na praxe, tak tohle vypiju půlku a jdu do školy a jsem úplně v pohodě prostě, víš co? A jako nemusím vůbec s nějaké energie nebo na. Takže fakt jako doporučuji ten design, jo? Jako většina designů jsou prostě jenom plechovky a nějaký na tom a musím říct, že tohle jako fakt... ještě ukážu. Že tohle jako fakt je hezký design. I když nevím, proč to říkám, protože to je vlastně jako hlavně podcast, ale... No právě o tom to je, že si povídáme. Můžu si to představovat. Já jsem to trošku překopal oproti první sezóně, když jsi tady byl, tak to bylo hodně rozhovorový a rozhodl jsem se, že ta druhá sezóna bude víc povídací, což mě baví. To je určitě super, jako. Ale určitě bych se s tebou pobavil i o hudbě, kterou děláš, že jo? Nečekaně. No, ty jsi teďka dropnul... Ty jsem dropoval EPčko. EPčko, ano. Příběhy. 20. listopadu. To jsme měli původně točit, ale já jsem prostě matlák a nějak jsem to nestihl naplánovat. Ale úplně v pohodě, jako. Ale hlavně, že to točíme, hlavně, že už jako jsme tady. A taky je novinka, že vlastně ten první podcast s tebou nemá video. Nebo ono se točilo. No, má tam obrázek, jakoby. Ono se točilo, ale... já jsem ještě nějak neměl tu techniku tenkrát zmáklou, takže jsem to natočil ve špatném snímkování a bylo to takhle prostě pro ty, co poslouchají na Spotify, tak prostě to bylo sekaný. Absolutně. No, ty jsi dropnul EPčko.
Jaký máš z toho pocit? Hele... Je to velký posun oproti tomu, co jsi dělal dřív. Určitě, určitě je to jako velký posun, protože donedávna jsem dělal fakt jako tracky, že nechala mě daleko, jsem zlomený a tak. A to nový EPčko je spíš takový jako happy, je to spíš do popu než do emo rapu. A musím říct, že tohle z toho EPčko mě posune i dál, jako co budu dělat v budoucnu, protože ty songy jsou vlastně to, co chci dělat dál. Není to jako něco, co prostě udělám a čau, už to nikdy nebudu dělat. Ale ten, dá se říct pop rap, já nevím, jestli to je vůbec jako žánr, ale dost mě to jako baví prostě zpívat takhle, zpívat. Ale jako rapovat. Všiml jsem si, že jsi pozitivnější, že už nejseš tak smutný rapér. To určitě no. Jako je mi jedno hodně věcí, co mi jedno nebyly, jako před tím rokem, protože před rokem? Stačila jedna zpráva, seš kretén nebo něco takového a já jsem se mohl prostě zbourat nad tím. Chápeš? A dneska si zasměju a jdu dál, jako. Fakt dneska ten hejt vůbec neřeším a jsem za to fakt jako rád, jak jsem momentálně v tom životě postavený, protože jsem si myslel, že ty depresivní stavy v životě neodejdou a určitě jako nejsem jediný, kdo prostě s tímhletím měl nějaký problémy v minulosti. Ale přišla přítelkyně a bylo to všechno v pohodě, co? Hele, během tohohle vztahu se prostě změnilo strašně moc věcí, co se týče mý psychický stránky. Já jsem poslední psychický jako stav měl snad v prvním, druhém týdnu. V druhém týdnu toho vztahu a od té doby jsem happy a nic se nedělá. Určitě můžu doporučit nehledat si vztah na sílu a počkat, až to přijde samo, protože to je vždycky nejlepší. Mm-hmm. No a tvoje přítelkyně jako ze začátku, ty jsi mi říkal po cestě, že ze začátku byla tvoje faninka a pak to přestalo. Jakože, už to není takhle jako dřív. Ne, že úplně faninka, ale říkala, že mě vždycky chtěla prostě poznat, víš. A tohle říká každá holka, jenom od ní to bylo takový trošku jiný. Víš, že to nebylo prostě, chtěla bych tě hrozně poznat a tohle. Kdyby ta holka byla jako ostatní tyhle ty fans, jo, tak já bych s ní skončil jako za týden. Ale díky bohu to byla trošku jiná holka než ostatní. Ale jako díky těm fans vlastně existuješ, takže... Ano, ale já myslím, jako, že faninky, co se mi vtírají fakt jako pod kůži, prostě, že se mnou chtějí chodit ven, bo to už teď není, že jo, teď mám vztah a je mi to jedno, ale předtím fakt jako jsem prostě si psal furt s nějakýma holkama a jsem rád, že to je konec, protože taková psychická námaha si psát třeba se třema holkama najednou prostě. No a počkej, změnilo se to teda, že když už si veřejně takhle dal na Instagramu, že máš přítelkyni, tak přestali ti chodit takovýhle zprávy, jakože pojď se mnou někam, líbíš se mi a takhle. Je toho míň, nebo asi ti to pořád chodí, ale jestli je toho výrazně míň? Je toho míň, ale ne zas tak moc, abych dokázal říct, že už to tam nic není. Jako furt mi chodí prostě zprávy, chodí mi i fotky, které já už ani neotvírám, protože mi to prostě jedno. Jsem skoro 24/7 prostě s holkou a trošku mě to zbrzdilo v některých věcech, to zase musím říct, že všechno dobrý ví mouchy, dokonalý nemůže dokonalý, že? Protože slovo dokonalý je vlastně jenom slovo, že nic dokonalého neexistuje, za mě teda aspoň. A kromě toho zbrzďování, jako třeba někdy prostě kašlu na hudbu, kvůli přítelkyni, ale to je fakt jako minimálně prostě. Většinou si na to najdem čas, nebo jdem ke mně a tam nahrávám a je mi vlastně už úplně... Já jsem měl třeba problém nahrávat s někým v místnosti a jak má tam je Verča, tak už mi to jde vlastně i líp než mýmu samotnému. Víš, že tam mám jako nějakou motivaci a prostě v té místnosti... Já tady mám takovou zajímavou věc. Já jsem si na tebe připravoval jako otázky, ale teďka jsem si otevřel ty otázky, co jsem na tebe měl připravený před rokem. Mám je furt uložený. A některý bych tady položil znovu. A schválně, až mi je tady zodpovíš a vy dokoukáte tenhle podcast, tak schválně si pusťte ten starý podcast a zjistíme, jakože ani jeden si to asi nepamatuje, co si odpovídal, ale schválně si pusťte ten starý podcast a můžete si srovnat vlastně, jak se změnil, nebo jak na to odpovíš teď, jako docela mě to zajímá. Já jsem se na ten podcast koukal asi před měsícem a musím říct, že jsem fakt jako cringeoval, takže až bude ten sem podcast, tak to bude pro mě ještě horší. A navíc ty jsi jako dřív byl takový víc aktivní na Instagram, co se týče nějakých hejtů ohledně nějakých lidí, to už jsi taky přestal dělat. Jakoby zjistil jsem, že to je totálně zbytečný, akorát se kvůli tomu tvoří další hejty na mě. To, co uděláš, se ti vždycky jednou vrátí.
A od té chvíle, co jsem neudělal vlastně ani jedno storíčko, jakože dělám furt storíčka na věci, ale kde většina lidí, že vím, že většina lidí budou mít podobný názor. Třeba teď jsem dělal názor na storíčkách na tu Lil Ash, jestli jsi to pochytil. Je to osmiletá rapérka ze Slovenska, která... Je to osmiletá rapérka ze Slovenska, která vlastně asi tatínek jako měl potřebu si splnit sen nad svým dítětem. A já jsem prostě nemohl to nechat bez toho storíčka, protože jsem viděl, že i některý rapeři to dávali jako na stories, jako že to podporujou. A to já vůbec nechápu, protože za mě malí děti vůbec jako nepatří, nebo malí děti, mě 15, jako nemůžu říct úplně malí děti, ale hlavně ta malá holka nemá co dělat na žádný z těch sociálních sítí, kde působí, což je Instagram, YouTube, Facebook, všechno je od 13. A za mě to je prostě hnusný. Já nevím, jako někomu se to asi líbí, když vezme, že to je recese. Ano, je to recese, ale já třeba osobně recesi vůbec jako necením, co se týče hudby, protože je to prostě žánr, je to hudba a hudba se má dělat jako... S citem prostě. A ty jsi neměl žádnou takovouhle sociální síť, než ti bylo 13? Ale tuším, že rodiče mě v tomhle tom vychovávali jakože fakt důrazně, jakože nechtěli vůbec, abych něco měl. YouTube jsem měl, ale koukal jsem se přes tátův profil a nenatáčel jsem vůbec nic. A podle mě jako být na těch sociálních sítích je v pohodě, dokud tam nepřidáváš nějaký určitý obsah, protože tvoje psychika není prostě v 11 nebo až do letech je úplně jako vyvinutá, aby si chápal, co na ten internet přidávat nemáš, což já jsem měl stejně ještě donedávna, že jo, s tím Instagramem. A podle mě jako ta má holka dobře, jako nemůžu s tím nic dělat. Ale za mě to je prostě špatně, to musím dělat se svýma dětma. V životě bych to neudělal, kdybych měl holčičku a bylo by 8. V životě bych jí zakázal telefon, normálně bych jí zakázal Wi-Fi na tom a vůbec jako žádný Facebook, Messenger. Dneska už děti mají normálně v 6 letech Facebook. Já jsem měl první sociální síť, kde se dá komunikovat snad tuším ve 12 a to bylo snad 2 měsíce před narozeninama. Jo. A to jsem měl fakt jenom kvůli spolužákům ten Facebook, takže... Ano, trošku jsem si teď šlápl na nohu, ale je to určitě něco jiného, než tam publikovat obsah jako Lil Ash. No a v kolika ty jsi měl první telefon, nebo vlastně takový přístup do tohohle světa? Já nemluvím jako obecně o internetu, já mluvím obecně jako o sociálních sítích jako a takhle. V kolika jako se ti to tak otevřelo? První telefon jsem dostal v 9, ale s tím... že jsem neměl žádný sociální sítě, komunikoval jsem přes Viber jenom. Viber je taková, to se používalo, když já jsem byl menší. To už se nepoužívá, ne? Ne, vůbec to, jakože starší lidi to používají, ale předtím to fakt jako letělo. Takže existuje to. Jo, ale předtím to fakt jako letělo mezi lidma, co prostě byli v tom mém věku. A tam jsme si psali a vůbec jsme jako na internetu nic nevyhledávali, jenom měl jsem prostě YouTube a Viber. A Viber tam nejsou žádný fotky, proto to je prostě jako SMSky, jenom internet, jo. No já se tady dívám do těch starých otázek a je to fakt hustý. Jak jsme se bavili o tom, že už seš jako, že už nejseš tak depresivní rapér, tak před tím rokem a něco jsem se tě ptal, do jakého žánru rapu by si zařadil svoji hudbu? Emo rap, to si pamatuju. Ano. A ty jsi řekl emo rap, určitě emo rap. A tak dneska to určitě emo rap není. Dneska je to určitě spíš ten veselější prostě pop rap, no já nevím, jestli to jsem si vymyslel asi před týdnem, jo, ten žánr. Ale to neexistuje asi v realitě jako pop rap, nebo nedá se to. Určitě to není oficiální název, ale jako by já nevím, kam to zařadit vlastně tu hudbu, jo, je to něco jako, jestli znáš Ian Dior Mood. Je to veselý typ rapu, mý rodiče třeba už ani rapem nenazývají to, co já dělám. Ale... Jakože to nazývají jako... Já jsem si všiml, že je to takový jako víc... Je to víc popový, ale není to určitě... Ty tam jako víc zpíváš, jsem si všiml. Jo, snažím se víc zpívat, než jako prostě rapovat. A snažím se to udělat tu hudební stránku víc jako rozvinutou, než jenom 2 tóny v hlasu celý song. Jo. Třeba pamatuj, tak to má snad 4 tóny v celém tom a má to 1 150 000, jako. K tomu jsem se chtěl dostat, pamatuj. No. 1 150 000.
To je track. Tvůj první milion, že jo? Jakože ty už jsi měl jako dřív prostě obecně milion shlédnutí třeba na YouTube. A to jsem měl milion, myslím, že jsem právě oslavoval milion, když jsem tady byl před tím rokem. Ale to je taky v tom podcastu, no. To tam taky říkáme, protože dřív jsem jako si zjišťoval, kolik máš jakoby shlédnutí na YouTube. Ale máš dobrý research, to musím ocenit, že jako... To díky, já si rád povídám, víš co, já jsem ukecanej. No, takže teďka prostě si dosáhl milionu u jednoho videa. Je to tak. Vůbec nevím, pamatuji. Absolutně. To právě na to navazovala moje další otázka, že když už si toho dosáhnul, jestli teďka už víš, jak udělat milion na YouTube. Rozhodně to nevím. Jakoby čísla zrovna u hudby fakt záleží jenom na poslechu a s tím člověk nic udělat nemůže. Jediná, jako, vím pár rad, jak docílit většího zhlédnutí než normálně. A to je mít chytlavý refren, to jako to víme všichni, že prostě jakmile máš chytlavý refren, tak ten refren by se mohl opakovat furt dokola v tom songu a nemusel by tam být ani sloky a jako může to mít prostě zhlédnutí. A musí to mít nějaký ten jako vibe, aby to zacílilo fakt jako na hodně lidí, což myslím, že Pamatuj má. A byla to jedna z prvních písniček ode mě, které nejsou zase tak jako smutný a to je podle mě to, co mě posunulo hodně. A já jsem třeba Pamatuju nahrával stylem, že jsem to nahrál. Vzal jsem záběry ze starého Canonu, ještě z mojí jako břívejší přítelkyní. A ten Canon natáčí ve 480 pixelech. Takže já jsem to hodil do Final Cutu, sestříhal jsem to. A když si rozklikneš nastavení toho videa, co má 1 170 000 nebo 150, to video tam není ani v HDčku. Děkujeme, že jste sledovali podcast Dialogy v podkroví. Pokračování podcastu naleznete v aplikaci Spotify a Apple Podcast. Nesestříhanou verzi rozhovoru a bonusové materiály jsou k dispozici na Patreonu. Veškeré odkazy naleznete v popisku videa. Děkujeme, že nás sledujete.